Dobrý večer a děkuji, že se díváte. A odezvěřte do zákoníku práce prosím výpověď bez udání důvodu. V novele pracovního kodexu, který představil minister práce a sociálních věcí Marian Jurečka, ale okamžitá výpověď není. Odbory kvůli navrhovaným změnám zákoníku práce chystají protestní akce. Vadí i prodloužení zákona o zkušení lhůty či zrušení záručeně mzde ve firmách. Aktuálně je to jednoduché, pokud zaměstnanec poruší pracovní kázeň, hrubé nebo závažné, nastává okamžitá výpověď. Jsou stavně méně závažné, se řeší buď třikrát a dost, různé prohřešky, úzká časová souvislost, nutné písemné upozornění na možnost výpovědi. Při odstupném při ukončení pracovního poměru zaměstnání délka pracovního poměru od prvního roku první měsíční plat. 1 až 2 roky, 2 měsíční platy, víc než 2 roky, 3 měsíční platy. Při výpovědi bez udání důvodu 2 násobek výše dnešního odstupného. A jaký změny tedy připravuje vláda právě v zákoníku práce, na kterých je koaliční shoda? Možnost prodloužení služební doby na 4 měsíce u vedoucích zaměstnanců na 8 měsíců, zkrácení výpovědní doby na 1 měsíc při pochybení zaměstnance, zahájení výpovědní lhůty dnem, doručení výpovědi a motivace k dřívějšímu návratu. Rodičovské dovolené. Jaký názor na výpověď bez udání důvodu mají Piráti stát a TOP 09? Co to přinese? Hrozí, že budou dostat výpověď za zaměstnáním proto, že se nikomu nelíbí? Téma pro Vojtka Munzaru, místopředsedu rozpočtového výboru sněmovny a předsedu Českomoravské konfederace odborových svazů Josefa Středu. A ideový střed nabídneme i v 90. Hosty ve vysílání jsou Vojtěch Munzar, místopředseda rozpočtového výboru Poslanecké sněmovny a člen hospodářského výboru za ODS. Dobrý večer vám přeju. Dobrý večer vám i divákům, děkuji za pozvání. A dalším hostem je Josef Středula, předseda Českomoravské konfederace odborových svazů. I vám dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Pane Munzare, co si od výpovědi bez udání důvodu slibujete? Opravdu věříte, že můžou nějak zásadně přispět k oživení trhu práce a prospět tím české ekonomice? Tak tam je několik důvodů. Vy jste některé zmínil na začátku. To, že máme nepružné pracovní právo, nepružný zákoní práce, je jedním z identifikovaných důvodů, proč nemáme tak vysokou ekonomickou výkonnost, respektive máme ji malou, ač máme dlouhodobě jednu z nejvyšších zaměstnaností, z nejnižších nezaměstnaností v celé Evropské unii, tak to by byl jeden důvod, velmi zregulované pracovní právo. Druhý důvod, v ekonomice musí být symbioza mezi zaměstnavatelem a zaměstnancem. Ty dvě skupiny nejsou proti sobě, jeden bez druhého nemůže existovat. Ale naše pracovní právo je velmi vychýleno ve prospěch zaměstnanců, kteří mohou dát výpověď bez udání důvodu, ale zaměstnavatele nikoli. A my to samozřejmě nechceme říct jenom, to je jenom A, výpověď bez udání důvodu, ale chceme to provázat jasnými podmínkami, například vyšším odstupním, právě proto, aby si zaměstnavatele nemuseli potom vymýšlet nějaké náhradní důvody, aby se vešly do zákona, aby nemuseli vymýšlet reorganizace a podobně, ale aby i oni, i ten zaměstnanec měl jistotu, že pokud dostane výpověď bez udání důvodu, tak například dostane odstupné ve výši třeba 6 měsíčních průměrných platů. To rozebereme ještě podrobněji. Pane Středulo, vy jste proti, z jakých důvodů? Jednoznačně proti, já to považuji za velmi nebezpečnou hloupost, už ten samotný nápad a ta argumentace k tomu, tak to je opravdu už něco, co si myslím, že je za hranou i slušnosti ve vztahu zaměstnavatel zaměstnanec. Jestliže tady někdo říká, že máme rigidní pracovní právo, tak ho musí nejdříve znát a má zkušenost je taková, že málo který zaměstnavatel skutečně zná pracovní právo. A když se bavíme o tom, jak se rozloučit se zaměstnancem, pane poslanče, zajděte za každým zaměstnancem, nabídněte mu 24 měsíční odstupné a ukončíte dohodou pracovní poměr takřka okamžitě. A nikdo tomu nebrání. I dneska na to nepotřebujete výpověď bez udání důvodu. Může se taky potom stát, že tady pan redaktor po dnešní, omlouvám se pane redaktore, že použiju vás teď, po dnešním pořadu z neznámých důvodů ráno přijde do práce a zaměstnavatel mu řekne, tady máte výpověď bez udání důvodu. A druhou stranu já jako zaměstnanec, promiňte, bych tu možnost měl. Čili opravdu není v tomto, ne, řekněme, určité vychýlení. Tam musíte mít výpovědní dobu. To není tak jednoduché. Ale třeba já jako zaměstnavatel
požádal, bych vás mohl třeba dát pryč se zaměstnání proto, že se mi nelíbí vaše názory, nelíbí se mi vaše oblečení, nelíbí se mi to, že jste tam či onde angažován, nebo že jste členem nějaké politické strany, ale nezdělím vám to. A tím pádem tento nástroj může být naprosto likvidační. Likvidační se vším všudy a odstupne ve výši 6 měsíců. To je prostě, to si z toho prostě někdo dělá evidentně legraci a neuvědomuje si, jaký krok tady chce udělat. A to, že to přišla s tím ODS, to je samozřejmě věc, která se dá očekávat. A já musím tady ocenit postoj pana ministra Jurečky a celé KDU-ČSL. Myslím si, že to je zcela správný přístup. A... Já hlavně chci vidět, ty vole. Já to mohu počkat. Já chci hlavně vidět, ty vole, zaměstnavatele, který dá nějakému zaměstnanci, ty vole, odstupní 6 platů. Jako, yes. A i ta výhruška ukončení vlády si myslím, že je zcela na místě, protože toto je opravdu věc, která zcela změní situaci, nepomůže ekonomice. To je nesmysl, to nemůže pomoci. Protože jestliže hovoříte o tom v jedné větě, řeknete, že chcete propouštět ty, kteří méně pracují. Takže když propustíte ty, co méně pracují, oni vytvoří nějakou novou lepší ekonomiku. To vůbec to je nesmysl, to se argumentačně úplně mimo. Rozumím. Zazněly tady obavy z možné diskriminace. Vy je nezdílíte. My to nezdílíme, musíme si uvědomit, že dneska máme opravdu velmi nízkou nezaměstnanost, daleko nižší, než je přirozená míra nezaměstnanosti, a na druhou stranu máme tady téměř 270 tisíc volných pracovních míst. To znamená, je tady spíše ze strany zaměstnavatelů hlad po zaměstnancích. Ale na druhou stranu pracovní právo, vztah mezi zaměstnancem a zaměstnavatelem je soukromoprávním vztahem. Není to vztah stát versus zaměstnanec, nebo stát versus zaměstnavatel, ale skutečně mezi dvěma lidmi. A my dneska máme pracovní právo nastaveno tak, že zaměstnavatel nemá právo si vybrat, jakého zaměstnance přijme, ale už nemá právo takové se rozhodnout, že se s ním chce rozloučit. To není pravda. To má. Jste říkal dohodou, když tak mě nechte, ale dohoda 24 měsíců, ta firma by taky na to měla být. Firmy se netisknou peníze od stolu, ale musí mít na to zakázky a podobně. Bavíte se o výpovědi bez uvedení důvodu, vy ho můžete propustit, protože to není blondiak s modrýma očima. Tak ve výpovědi, vlastně ve zkušební době může stejně jak zaměstnavatel, tak i zaměstnanec ukončit pracovní poměr z minuty na minutu. A teď to předsedo, pane předsedo, já bych s panem předsedou s dovolením to dořekl. Ale každý majitel firmy má právo si vybrat, s kým chce spolupracovat, s kým ne. Dneska to funguje tak, že jsou 4 oblasti zákonných důvodů, ze který může dát zaměstnavatel výpověď. Pokud se s nějakým zaměstnancem chce rozloučit, tak mnohdy, když ten zaměstnanec nechce přistoupit na dohodu, tak se vytvářejí i někdy určité tlaky, které jsou nepříjemné rozhodně pro obě dvě strany, jak jsem mluvil například o reorganizaci. Já si myslím, že skutečně transparentní, jasné podmínky, kdy ten zaměstnavatel bude vědět, i ten zaměstnanec, že pokud může dát výpověď bez udání důvodu, ale zaplatí třeba tu 6měsíční průměrný plat, tak je to přece fér vůči oběma stranám. Pane poslanče, vy dáváte úplně jasně najevo, že neznáte zákoník práce. Já jsem zaměstnavatel také. Zaměstnávám lidi a musím znát zákoník práce, jak z té strany obhajoby, tak z té strany zaměstnavatelské. A můžu vám říct, že zákoník práce je dostatečně flexibilní po všech stránkách. To znamená, jak po té stránce, zdali zaměstnance chcete propustit, protože nepracuje dobře, to je přece ten předmět, proto jste si ho najal, takže můžu prokázat i od méně závažných porušení pracovní kázně až pro ty závažné, až po jiné důvody, které uvádí zákoník práce. A co se dohody týká, tak samozřejmě, když je tam nízké odstupné, tak se s tím zaměstnancem nedohodnete. Takže v tomto případě pamatuju firmy velké nadnárodní společnosti, zpravidla americké, ty když končili se zaměstnanci a rušili firmy, tak jim dali 24měsíční odstupné. A vůbec jim to nevadilo. Nevadilo jim to zejména proto, protože se chtěli zachovat slušně. A tady chcete výpověď bez udání důvodu, výpověď, kde člověk bude vyhozen, aniž by měl právo na to se v tomto případě dozvědět, jaký je ten důvod. A jestliže... Promiňte, že vám do toho vstupuju. Vy máte obavy z té diskriminace, o co dotkl už i pan poslanec. V podstatě není to ve skutečnosti tak, že ta diskriminace se koná i teď, byť třeba skrytě, a když prostě zaměstnavatel chce někoho propustit, tak ten důvod si vždycky najde, i když ten skutečný důvod může být třeba úplně jiný. Ale to se potom prokáže. Jestliže někdo někoho chce propustit a použije jiný důvod, který není pravdivý, tak zaměstnanec se může obrátit na soud a tam se může samozřejmě prokázat, do jaké míry to bylo pravda nebo to pravda nebyla. Ale v tomto případě, když se bavíme bez udání důvodu,
ještě s tak nízkým odstupným, tak to je naprosto fatální situace, kdy opravdu se může dojít k tomu, to není jenom diskriminace, to je doslova do písmene nebezpečí, které jsme si mohli pamatovat z období let 1938 až 45. A nezapomněme na to, že nemáme ideální svět. A já i osobně jako slušný zaměstnavatel vždycky se zaměstnancem se vypořádám nikoli bez udání důvodu, ale vždycky s uvedeným důvodem. Takový, jak je regulérní v zákoníku práce. A zaměstnanec je v horší postavení než zaměstnavatel, jednoznačně. Pane poslanče, krátká reakce. Já na to budu krátce zareagovat. Za prvé to, že máme dostatečně flexibilní zákoník práce, to si skutečně asi myslí v této republice jenom odbory, určitě si to nemyslí ekonomové z Národní ekonomické rady vlády, nemyslí si to další i nezávislí ekonomové, stačí se podívat na různé analýzy. Druhá věc je, že ano, já jsem to tady řekl na začátku, existuje symbioza mezi zaměstnancem a zaměstnavatelem a dneska je skutečně hlad po kvalitních zaměstnancích. To znamená, že rozumný zaměstnavatel si váží i rozumného pracovitého zaměstnance. Nicméně ta nemožnost vypovědět bez udání důvodu tak umožňuje například i v tom pracovním kolektivu černé pasažerství a to pak nutí ty zaměstnavatele vykládat finanční administrativní náklady na to vymýšlení zákonných důvodů, proč například dát tu výpověď s těmi zákonnými důvody. Pan předseda se tady tomu směje, ale poslechněte si množství zaměstnavatelů, nejenom svazů, ale i zaměstnavatelů. A většina těch zaměstnavatelů nejsou ty veliké firmy, jak vy říkáte, ale většinu zaměstnanců dneska zaměstnávají malé a střední firmy v České republice a i pro ně to děláme. Tak já vám řeknu příklad jednoho zaměstnavatele, nepoužiju jméno, který přesně argumentoval jako vy podobným způsobem. Svého času byl poslancem parlamentu České republiky. A ten říkal, to nejde. Tak říkal, pojďme si sednout, projdeme zákoník práce. Když skončilo to, že jsme prošli zákoník práce, on konstatoval, vidíš, to já jsem nevěděl. Říkal, já vím, ale to je o tom si ho nastudovat. Ale mít výpověď o zudání důvodu, to se vracíme do 19. století. To je situace roboty, kde si pán rozhodne o svém podřízeném způsobem naprosto nedůstojným. My jsme v 21. století, výpovědní důvody jsou zřejmé, myslí jak na méně závažná porušení, tak na závažná porušení a prostě chce si to jenom ten zákonník práce nastudovat, nic méně, nic více. Chraňme zaměstnance, to je dobře, že ho budeme chránit, ale my nebudeme chránit špatného zaměstnance před dobrým zaměstnavatelem, ale taky budeme chránit dobrého zaměstnance před špatným zaměstnavatelem. Pánové, my tady máme ještě dotazy diváků, já bych se k ním rád dostal. Pane poslanče Munzare, divák Pavel se ptá. Rozhodla se vládní koalice, potažmo ODS, že chce opozičním stranám vítězství u příštích voleb ještě více zjednodušit, jinak si nedovedu její kroky rok a půl před volbami vysvětlit. Zrušení takové změny by byl volební trhák větší jak 30 korun. No, já si to teda nemyslím, já mám jiný názor než divák. Přece naším společným zájmem všech této země je, aby naše ekonomika rostla, protože z toho budou mít prospěch všichni naši občané. Když bude ekonomický růst, bude větší výběr daní, bude větší výběr sociálního pojištění, budeme bohatší společnost, budeme moci víc investovat, budeme moci víc dávat do sociálního pojištění, do sociální politiky více peněz. Ale to je právě ta změna, kterou chceme a po které volají ekonomové, který nám říkají návody, jakým způsobem zabezpečovat ekonomický růst. My netvrdíme, že zákonník práce je tím důvodem jediným, ale je docela podstatným a dost podstatným, protože máme skutečně rigidní zákonník práce. Pan předseda se tady tomu směje, on tady mluvil o 19. století, ale on nám chce tady a podporuje a chce nám tady nechat de facto z mého pohledu dost socialistický zákonník práce. Pane předsedo, dotaz diváka i na vás. Tomáš se ptá, schopný člověk má místo ve firmě jisté a naopak firma si hlídá, aby ho nepřetáhla konkurence. Kdo potřebuje ochranu zákoníku práce, ten by se snad měl především snažit, aby byl nepostradatelný, případně aby po něm jiný zaměstnavatel okamžitě sáhl. Má divák pravdu, protože i Národní ekonomická rada vlády v tom zdůvodnění píše, že v podstatě problémoví zaměstnanci nebo zaměstnanci bez výkonu, pokud hrubě neporuší pracovní kázeň, jsou v České republice nepropustitelní. Takže první konstatování, tady ta citace, kterou jste použil z těch 37 návrhů, tak je sama o sobě už důkazem toho, že páni ekonomové, kteří to psali, tak nerozumí zákoníku práce. Protože zákoník práce nezná jenom hrubé porušení pracovní kázně, ale taky méně závažné opakované porušení pracovní kázně a tudíž je možné se zaměstnancem, pokud je porušuje, rozloučit a propustit, tak stejně jako se může dohodnout. A z tohoto pohledu nemá podle mého soudu pravdu. Ale
co já se tady už usmívám, to je úplně neuvěřitelné. Výpověď bez udání důvodu je důvodem pro menší hospodářský výkon České republiky. No to musí vláda něco taky pro to udělat, aby byl hospodářský výkon, protože jestli něco udělal, tak stlumila spotřebu, neřešila otázku vysoké inflace a vůbec tím nemá co společného zákoník práce. Ten je až tak flexibilní, že si myslím, že je to nad rámec a kdo ho nezná, má prostě smůlu. Posuňme se dál, protože výpověď bez udání důvodu funguje například v Dánsku. Pojďme si tento model podrobněji představit. Systém Flexicurity je model, který má nastolit rovnováhu mezi pružným pracovním trhem a sociálním zabezpečením. V Dánsku funguje už od 90. let. Jedním z hlavních rysů je jednoduchost najímání a propouštění zaměstnanců. Dánští pracovníci jsou totiž před výpovědí chráněni mnohem méně než v ostatních zemích Evropy. Zaměstnavatelé ale zase nemají strach nové pracovníky nabírat. Lidé si tak najdou práci velmi rychle. Pracovní podmínky jsou navíc stanoveny na základě kolektivního vyjednávání. Velkorysý je i tamní systém podpory při ztrátě zaměstnání, kdy po dobu 2 let získávají lidé dávku ve výši 90% předchozího příjmu. Velmi účinná je také aktivní politika zaměstnanosti, včetně vysoké úrovně rekvalifikací a vzdělávání. A právě účast na nich je podmínkou pro získání podpory v nezaměstnanosti. Pane poslanče, nakolik je podle vás tento systém přenositelný nebo nepřenositelný do Česka? Není přenositelný úplně, nemůže být přenositelný 100%, protože samozřejmě to vytváří také tlak na veřejné výdaje a všichni diváci vědí, že my máme problém s veřejnými financemi, že jsme v deficitech, financujeme na dluh běžné služby státu, které bychom na dluh... Promiňte, že vám do toho vstupuju a nehrozí, že pokud si vybereme z toho systému jenom část, že to prostě nebude fungovat. Ale tak výpověď bez udání důvodu není nějakou raritou jenom Dánska, jo? To, když se podíváte do zemí Evropské unie, tak to není úplně to, že by to bylo, jak jsem říkal, raritou v zákonnicích, spíš se podívat na ty podmínky. My jdeme do debaty právě se zvýšeným odstupným, které se musí ale nastavit tak, aby to také pro ty zaměstnavatele bylo ufinancovatelné, protože oni samozřejmě musí, zaměstnavatele, ty firmy musí na všechny peníze, jak na mzdy zaměstnanců, tak na jejich odstupné vydělat. Tak když si představíte, že nějaká firma funguje na trhu, ale zrovna má ekonomické problémy, to znamená, sice nekrachuje, ale nemá takovou ekonomickou výkonnost, tak si třeba nemůže dovolit držet ty zaměstnance. Nicméně pro nich je další... Ale vy říkáte vyšší odstupné. Je to opravdu dost, protože tady jsme slyšeli, že ten dánský model je mnohem komplexnější, mnohem propracovanější. A pokud máme ten krok A, to znamená ulehčení výpovědi, nechybí tam ten krok B, to znamená adekvátní podpora v nezaměstnanosti, kvalitní rekvalifikace, pomoc v státu při hledání práce. Souhlasím s tím, že se musíme podívat na model rekvalifikací, ale otázkou je, jestli ty výdaje, které stát dneska dává v době tak vysoké zaměstnanosti, jestli jsou efektivní, protože sice máme dneska 4% nezaměstnanost. Máme skoro stejně volných pracovních míst, jako je nezaměstnaných, ale přesto zaměstnavatelé nemohou najít dostatek pracovníků, aby tyto volná místa obsadili. To znamená, v České republice já nezdílím ty obavy, které tady říkal pan předseda, protože když bychom se bavili v době, kdyby jsme měli třeba 10% nezaměstnanost a byl by tu naopak přetlak na jedno pracovní místo, počet uchazečů o práci by ho mnohonásobně převyšoval. Ano, pak těm obavám rozumím. V té situaci, v jaké je Česká republika, česká ekonomika už dlouhou dobu, není to žádný výkyv, tak je přece jasné, že zaměstnavatelé mají hlad po zaměstnancích. Pane předsedo, ještě krátký závěr. Něco z dánského modelu, co by se vám zamlouvalo? Myslím si, že celý ten model, on by měl být přenositelný, jestliže tady v České republice říkáme, že si něco z toho vybereme, tak musíme zároveň mít tu 2letou možnost, aby lidé, kteří jsou nezaměstnaní, dostávali skoro 100% svého příjmu. A tam potom je samozřejmě daleko jednodušší situace. My jsme s panem prezidentem Hospodářské komory Zajíčkem požádali vládu, abychom mohli převzít systém celoživotního vzdělávání. Ticho. Nikdo nechtějí. A to je taky příklad toho, že na jedné straně tady bereme selektivně, jak můžeme vyhazovat zaměstnance, jak zvýšit zisk firmám, ale nechceme ten zisk redistribuovat těm lidem. A poslední poznámka. Promiňte, že vám do toho ještě vstupuju. Chápu správně, že vy jste proti výpovědím bez udání důvodu, ale pokud by to bylo provázáno, tak jako je to například v Dánsku, tak vlastně moc proti nejste. V tom případě ale musíme začít debatovat nejdřív o daňovém systému, protože zdanění v Dánsku je blízké 50%, aby na to byly finance. A jestliže toto zvládnou dánští zaměstnavatele, tak to přece musí zvládnout i čeští zaměstnavatele. Budou mít jenom něco nižší zisk. Debata by mohla pokračovat dál, bohužel nás tlačí čas. Našimi hosty byli Josef Středula a Vojtěch Munzar. Pánové, oběma děkuju, oběma přeju hezký večer. Hezký večer i vám. Děkujeme za pozvání. Pracovní poměr v tuzemsku je možné ukončit.